Mám tady dva pány Havlíčky, vítám tady Petra Záhostný, tady dobrý podvečer a Karla za domácí. Petr dostane přednost, prosím, máte slovo. Tak samozřejmě ten výsledek mě hodně mrzí, protože do nějaký 65. minuty jsme předváděli dobrou hru, ten výkon z naší strany byl dobrý. A v podstatě po střelné brance, když jsme vedli 1-0, tak se nám nepodařilo v útočné fázi sklidnit hru dostatečně. A dopustili jsme i trošku naší pasivitou. Neupustili jsme domácí do tlaku nakopávanýma balonama. A vlastně po vlastních chybách jsme dostali dva góly. I když jsme třeba měli nějaké další šance na vyrovnání, tak se nám nepodařilo dát góla. Tak jo, děkuji za úvod. Tak, odusaním poprosím domácího, prosím. Tak já musím smeknout před soupeřem, který byl celý zápas lepší, kombinačně silný, rychlej, ale věděli jsme to. Myslím si, že jednoznačně, co jsme zatím hráli, tak to byl nejlepší soupeř, nezasloužil si tady prohrát. Na konci nás podržel Otmar několika zákroky, kdy, i když trenér tady říká, že to nesklidnili, tak se do těch tří šancí dostali a myslím si, že jednou tam zvonila tyčka, i když to Otmar asi vytáhl ještě, ale pro Vlašim si myslím, že ten výsledek je krutej, pro nás samozřejmě, když jsme celý zápas byli spíš horším týmem, tak ty body jsou úplně vydřený, cený. My jsme to museli zjednodušit, dali jsme tam Vejšku, dali jsme tam Libora Žondru, kterého jsme od začátku kvůli takové menší pohyblivosti a kvůli soupeři nedávali hned, ale pak jsme to prostě museli něco změnit, museli jsme opravdu zjednodušit hru, začali jsme to nakopávat a díky ty síle Libora Žondry a i celý manšaft si myslím, že do toho šlápnul trošku víc, bych řekl. Tak jsme Vlašim zatlačili do jeho pokutového území a asi s klikou trošku se nám to podařilo vyhrát celý. Takže jo, díky za úvod. Prosím, prostě pro otázky. Já na pána Havlíčka Vlašimskýho, který o tom mluvil, jaký vyvinul na ten zápas střídání Žondry, protože dá se říct, že s tím v době, kdy on přišel, tak se ten zase minimálně nějakou dobu změnil. Tak jste se zase přišel vrátit do doby. Ne, tak jako trenér, tak oni museli něco změnit a tenhle ten tah byl dneska rozhodující a ten hráč samozřejmě je silný ve vzdušných soubojích, jeden na jednoho a je pravda, že po těch nákopech na něj tam ty míče propadávaly, protože se nebyli schopni je uhrát a díky tomu se i ten obraz hry změnil. A díky tomu nás Hradec na chvilku zmačknul a dal ty dva góly rozhodující. Díky za odpověď. Já tak trošku stoupím do tiskovky, poprosím tady domácího trenéra, aby nám představil dnešní novou akvizici. Tak na poslední chvíli se nám podařilo na hostování získat z Liberce levo nového hráče, krajního obránce nebo záložníka Karla Knejzlíka na hostování a můžeme poděkovat vedení, že se to povedlo, protože těch leváků opravdu my v té sestavě nebo v tom kádru máme málo a avizovali jsme to a na poslední chvíli se nám to povedlo. Takovou jenom podotku, že reprezentant do 21 let. My Karla představíme v následujících dnech. Takže děkuji za českou konferenci. Ještě nějaký dotaz? Jasně, prosím. Karla, jak se to na tom Liberovi projevovalo, protože on vlastně z motivy, co jsem přišel, tak nedal gól. Dneska. Bylo to na jeho hře nějak znát, nebo jako dneska? No dneska na první gól, co je tady? Dneska na první gól. Když přicházel do kabiny, tak ho celá kabina vytleskala a řvala, po roce a půl to jde. Libor, my jsme to říkali už minule v utkání v Třinci, Libor odvedl obrovský kus pensum práce, ale málo se tlačí do koncovky. Dneska naštěstí
tam byl na správném místě, kdy Fanda Čech na zadní tyči vyhrál hlavu, vrátil to do ohně a trefilo to Libora, takže prostě je tam kus štěstí, ale šel tomu naproti díky tomu, že prostě šel až někde do malého vápna, nevím přesně, odkud to dal. Skoro z čáry možná. Úplně poslední věc, který zápas bude těžší, z Poříčí nebo ten dnešní? V Poříčí to byla procházka proti tomuhle. Hrál jsem sice po 3 měsících, právě. 3 měsíce jsem nebyl na hřišti a to sem asi teďka úplně nepatří. Takže jo, děkuji, přeju krásný víkend a naschledanou. Naschle, čau.